Dobrý den, magazínem z Hodonína zahájíme tuto hodinu vysílání televize TVS. Mezi Hodonínem a Dubňany vyrůstá další kus cyklostezky. Cyklisté tak budou moct přijet bezpečně o několik stovek metrů dál a vyhnout se složité křižovatce. Jen 425 metrů bude měřit další kus cyklostezky, který naváže na současnou trasu z Dubňan do Hodonína. Každý, kdo tudy jezdí, ale ví, že to bude velmi důležitý úsek, především z hlediska bezpečnosti cyklistů, kteří dosud výjížděli na silnici u rušné a nepřehledné křižovatky. Teď to budou mít přece jen o něco jednodušší. V druhé polovině října začaly realizační práce na navazujícím úseku cyklostezky, který začne v místě napojení na cyklostezku na Dubňany. Vede podél silnice druhé třídy směr na Hodonín. Cyklostezka bude končit u železničního přejezdu na trati Hodonín Zaječí. Dlouho očekávanou stavbu připravil mikroregion Hodonínsko. Tomu se na ní podařilo získat dotace z Jihomoravského kraje. Zbytek dofinancovalo město Hodonín, na jehož katastru cyklostezka stojí. Stavba začala mohutným kácením stromů a ukončí ji jejich sázení. Protože některé stromy při té cyklostezce zasahovaly přímo do trasy té cyklostezky, takže projekt byl zahájený vykácením stromů, začaly stavební práce a vlastně po ukončení stavebních prací bude v tom místě těch stromů, které byly vykáceny, pořízena náhradní výsadba. Mikroregion Hodonínsko se v poslední době zaměřuje hlavně na stavby spojené s cyklistikou. Kromě části cyklostezky mezi Novým Podvorovem a Moravským Žižkovem jsou to především cyklistická odpočívadla a studny, které jsou rovněž určené pro odpočinek turistů na kolech. Chtěli bychom pokračovat tady v těchto projektech zaměřených na cykloturistiku. Máme tady odezvu z dalších obcí, že by v příštím roce, pokud budou vypsány dotační tituly, chtěli pokračovat v projektech zaměřených tady na ty studny. A uvidíme, co dál dotační tituly povolí. Další úsek cyklostezky z Dubňan do Hodonína by mohl být hotový ještě v tomto roce. Záleží ovšem na počasí. Cyklisty ale zatím nepřivede až do města. Snad se toho dočkají v příštích letech. Podobně jako před každými Vánocemi chystá i letos Hodonínský dům kultury celou řadu adventních akcí. Tentokrát je zahájí výstava Betlému. Chybět nebudou koncerty ani předvánoční jarmark. První adventní neděle bude letos až 3. prosince. Předvánoční kulturní akce ale začnou v Hodonínském domě kultury o týden dřív, tedy už v neděli 26. listopadu, kdy bude zahájena 12. výstava Betlémů. Ta se koná každé 2 roky, takže Vánoce v Hodoníně provází od začátku 90. let. Při vernisáži tady po 15. hodině vystoupí štěpánští koledníci s 90-minutovým pásmem. Stromeček na Masarykově náměstí se pak rozzáří o týden později, tedy 3. prosince přibližně v 18:15, když zvonečkový průvod vyrazí v 6 večer od Domu kultury. A v 19 hodin přivítáme na kulturním domě Hradišťan Juru Pavlicu s Hronickým symfonickým orchestrem a s pěveckým smíšeným sborem. Takže to si myslím, že bude opět velice zajímavá akce, která bohužel už je teda vyprodána, byla vyprodána během 24 hodin, což jsme na jedné straně rádi, ale bohužel na druhé straně jsou kritické ohlasy, proč už nejsou lístky. 6. prosince v 16 hodin se u Betlému představí žáci tanečního oboru základní umělecké školy. Ve čtvrtek 14. přijede na náměstí kamion, který přiveze tradiční české Vánoce a večer se uskuteční vánoční koncert dechové hudby Gloria. Malý vánoční jarmark bude od 17. do 20. prosince na pěší zóně u světelné křižovatky a každodenní kulturní vystoupení se tu budou odehrávat od 16 do 18 hodin. V rámci tohoto vánočního jarmarku 19. prosince na Masarykově náměstí bude tradiční vypouštění balonku Ježíškovi, které začne ve 14 hodin 45 minut. Tak doufám, že děti se svými rodiči přijdou tak jako v minulých letech a opět posunou rekord návštěvnosti ve vypouštění balonkou o něco výš. U jarmarku se také rozsvítí vánoční stromek, ten hlavní ale bude stát na Masarykově náměstí. Ředitel Domu kultury ubezpečuje, že bude vyšší než před rokem, kdy se některým lidem zdál příliš nízký. Před Vánocemi se uskuteční i další kulturní pořady, ať už je bude organizovat Dům kultury nebo jiné instituce. Budovu dnešní Galerie výtvarného umění v Hodoníně nechal začátkem století postavit spolek s názvem Sdružení výtvarných umělců moravských. A právě jeho členům jsou teď věnovány 2 ze 3 výstavních sálů. Doplňuje je břeclavský malíř Libor Juřena.
Za pracemi generace obnovitelů Sdružení výtvarných umělců moravských se ohlíží Hodonínská galerie výtvarného umění. Takzvaný SVUM vznikl v roce 1907 a mezi jeho členy patřili třeba Max Švabinský a bratři Úprkovi. Sdružení sídlící v Hodoníně zrušil komunistický režim v roce 1959 a v roce 90 bylo obnoveno. Tehdy v tom roce 90, kdy jaksi v nových společenských poměrech ta myšlenka napadla současně řadu bývalých členů i lidí, třeba kteří měli ke sdružení blízko jako třeba teoretici, mezi něž jsem tedy patřil, tak jsme se snažili samozřejmě co nejdřív v tom něco udělat. Spolek tehdy měl vlastně to štěstí, že ještě žila řada těch původních členů. V galerii výtvarného umění bývají pravidelně výstavy současných členů SVUMu a těch nejstarších. Protože od jeho znovu obnovení utekla už hezká řádka let, je návrat do 90. let pochopitelný. Autoři výstavy se snažili zhromáždit práce všech členů, kteří byli součástí SVUMu po jeho obnovení a až na výjimky se jim to povedlo. Do dávnější historie sdružení zavádí návštěvníky expozice věnovaná Alojzi Bučánkovi. Každý obyvatel Hodonína zná jeho sochu Tomáše Garrigua Masaryka. Teď se tedy může seznámit i s jejím autorem. Alois Bučánek měl trochu smůlu, že dělal hodně těch veřejných zakázek, takových veřejných činitelů. A tím pádem, jak přišly totality, tak spoustu těch věcí, možná tak polovina, přišla vzal za své. Sochař původem z Napajedel se zapojil do boje o samostatnost Československa v legiích v Rusku. Za druhé světové války působil v odboji a zemřel na tyfus 9. května 1945 v Terezíně. Zcela současnou tvář výtvarného umění pak reprezentují velkoformátové malby Libora Juřeny. Kolekce s názvem, který i podle autora můžete číst česky City nebo anglicky City, vznikla speciálně pro tento prostor. Je to taková dlouhodobá záležitost, které se věnuji tím, že chodím vlastně s mobilem a fotím si různé scénky ze života a z měst, různě jak navštěvuji města. No a pak vlastně ten záměr byl takový, že chci zachycovat v podstatě obyčejné ději. Děje jakože ve městě, prostě na ulicích, úplně ty nejobyčejnější zážitky. A pak je stavím třeba do takových trošku jakože zvláštnějších situací a kompozic. Libor Juřena bydlí v Břeclavi, momentky ale zachycoval třeba taky v Hodoníně nebo v Berlíně. Obrazy, ve kterých jsou stvárněni mladí lidé, opilci nebo bezdomovci, namaloval olejem na rozměrný japonský ruční papír, který zháněl několik let. Návštěvníci mohou vidět i několik maleb z předchozí série věnované lesu, na kterou tuto novou kolekcí navázal. Hodonínský magazín je u konce. Přeji vám krásný zbytek dne a těším se opět na viděnou.